Zdravím vás všechny u dnešního dobyvatele s Neoxitem. Ahoj. A je to vánoční speciál. Jsme na vánočním dobyvatelů. Dobyvateli teda. Kmoho. Rychlostky se běžně používat dopravě. Kilometr za hodinu. Ježiš, metr za minutu. Metr za minutu. A uvidíme, jestli se mi dneska podaří trošku více failit, anebo trošku více hádat, takže tak už nic opkecávat nebudu a hrajem. Tak doufám, že to není moc nahlas, doufám, že to je úplně vyvážené. Základní stavní jednotky nukleových kyselin. Aminokyseliny. Steroly, nukleový. Aminokyseliny mohly být nukleotidy. To nevím, to buď nevím, anebo jsem se nějak zaostal. Tak ok, tak další. On to zase zablokovat? Ne, nemusíš. Ale můžeš jako, není od věci. Stromečky trošku méně. Houfni to. Tělo. Já ti nevím, to bude... Tak středověký nástroj. Sakra, musíš žírat město. Měli tam dát místo houfnice, tam měli dát, co je to lauf. Ne. Ne, nechoď tam, no. Tak tady. Nejvyšší hora, jo? Králický sněžník. Já bych dal plechy. Pradět. Aha, jo, pradět. Já dám pradět asi. Já bych dal pradět. Plechy, jo, super. Tak právě zítra na dobyvateli je, nebo u vás je to asi dneska, v 9 hodin byl nebo je na dobyvateli nějaký vánoční turnaj, nebo co tam jsem tam viděl? Prčních. Bože. 7. Ok, tak 7, no. Mohl jsem dát 7, no. Mám to napadnout. Tak to číslo. Kudu jsem má zemnický, ježišmarja, jak to mám vidět. Ok, možná to bude moc, no. Je tak nové 12 tisíc. 300. Tisíc, cože? Jsem na moc. Dá se moc. On má tolik kilometrů čtverečních? 59 zdal. No, to má asi jenom to město, to? No, trošku moc, jako... No, Ježišmarja, furt s těma poslance, já nevím, hej. 28. To bude víc. Kolik? Přesně? My to máme ve třídě na stěnce. Aha. Já si to furt nedovedu zapamatovat a mi to k ničemu. Já to čtu každou hodinu češtiny a občanské výchovy, protože mě ty hodiny absolutně nebaví. Tak si čtu tohle. Mě tež ne. Jsi můj člověk. No, už mi tři oxidu zinečnatého, ježiš, co to je? Zinkovárez. Myslím, že stříbro. Možná se pletu, já nevím. Zase to fakt nevím. Fakt? Běloba? Nová informace pro mě, ale sorry. Nejzápadněji. Západ, jo, tam je západ. Karlovy Vary, ne? No jasně, že jo. A co to? To bude jeho pozdě. Něco přes 2000. Když on dá stejný počet jak já. Bože, proč jsem nedal těch 2010, co jsem chtěl dát? Já jsem se, že jde 5, no. Kámo, počkej, on tě ničí. Počítačové procesory? Intel.
Jo? Já jsem to nepracák, no. Pentium, ale to je, in, to je něco... Kámo, tak teď to musíš dobře tipnout, ale dej si na pověru, dej si na pověru při tom typu. Průměr nejlepších nebo je uvnitř? Je uvnitř. A napiš něco, co je úplně jako kdyby vevnitř toho. Kámo, prosím. Jedna ti zbyla. Teď na ně zautočím já tady odsáď. Jo, ty jdeš na sebe, jo. Nintí hovizníka kovalentního, zvolím si tam prvky. Co to je? Kovalentní, kovalentní. Nevím, kvarku to asi není. Nevím, dej neutronu. Já dám protonu. Tak elektronu, no. Tak jsem neviděl asi neutron nebo elektronu. Tak jdeme tady. Dneska se zahráme jenom jednu hru, protože chceme jít natočit ještě jedno video. Co je Motlak Pochop. No, doufám, že teda něco natočíme. Brouk? Tak. Nevadí, je pohoda. Tak pojď na něj, pojď. A drž ještě na sebe, ha. Není časky ČR. Ani časky do ČR. Hory, Morava, to budou Čechy. Hej, kámo, on nedal žádnou odpověď ten druhej době, jak jako, kámo, tak to je hustý cheat tohle. Jako čas celku značí promile. Myslím, že tisícinu. Jo, tisícinu. Tisícinu nebo desetinu, tak dáme tisícinu. Se setina celku je procento, ale 3000 no, vidíš? Máš zase 3. A to vlastně není cheat, je to součástky hry, že jo? No, přesně tak. Co se jmenuje? Viadukt. Co je viadukt? Ježiš, to je podle mě... To už jsme tady... Ne, počkej, není to ten most? No, myslím si, že já jo. Já si myslím, že jo. Jo, to jsme už jednou měli v otázce. Přesně tak. A já jsem dal, myslím něco jiného. A pak to nakonec byl ten most. Jo. Třeba neručený člověk se z toho učí. Sakra, ne na mě. Tedy český stavebního dnes svatební dochází k očekávanému a musel rozbití talíře. Před obědem. Yes. Dobrý tip. Tak tip, jo. Kolik je dlouhá řeka s... Ježišmane, kolik byla to předtím? To. Dáme tak... 80. Ne, 801! A stále ani tak bych to nedal, když vydal 80, no, takže to nevadí. Já jsem totiž v rychlosti úplně tremovu hned vedle toho nulu a hned vedle toho jednička. Nevadí. Tak jdeme tady. To je tam... Už má věž, jo. Je to dole, ukaž dole, jo. Já tady mám mapu. V Krušných horách. Tak je seníka. Já jsem se vlastně mohl podívat, co? Já ani nevím, že tady mám tu mapu, hele. Tak počkej, tak tebe tady posunu. Tak To bude polovo. Tak. No tak dobře, no, tak já myslím, že to je plutonium a ne půl. On na plumbu. Galaxie. Hvězdná soustava. Celý vesmír, je. Yeah. Je to vážně hvězdná soustava, jo. Co spochybovalo o tom? Jo. No. Tak neřej. Já jsem si dal dvojitou šanci a z té dvojité šance stejně udělám to špatné, hej. Ježišmarja, dvojitou šanci, děláš si zranu. Triton má každý rok na svědomí nejvíce lidských životů. Žralok to není. Není? Já bych ho právě žral. Co je to medvěd? To je kajman. Moskit. Co to je? Já nevím, co to je moskit, jak asi gryba možná. Aby si nebyl překvapen, co to bude. To si jenom řekně tlaku, jednotka tlaku. Řekni mi, až pojedu. A počkej, radian, sievert, technická atmosféra. Já nevím, jestli je to kulomb to určitě není, počkej, jdeme radian. To je hmyz.
technická atmosféra. Co to vypadá jak moucha skřížena s komárem. Počkej, jo, vlastně to je jednotka tlaku. Ten moskyt je moucha skřížená s komárem a nejspíš je to jedovaté. Pakomár. Ve kterých zemích mají původ vánoční trhy? V Česku to podle mě není, to bude Německo a Rakousko asi. To už jsme tu tež jenom měli, myslím, že v druhém díle. Předtím se to dali, myslím, blbě a dali jsme v Česku a na Slovensku. Kolik může porodit více mláďat v jednom vrhu? 5. Kamu, to bude 10 určitě. 4. 10. To se ještě bude 10. Ty si to představneš, jak by musel mít břicho přes... Kamu, kdyby se dal o nějakých 14 sekund dřív, to o 0,14 setin, tak bys to dal hele dobře. Tak útoč na toho robota trochu jako... Jo, že až budu na řadě. Chomutov. V Chomutovském. Počkej, já se podívám rychle. Chomutov dělej, dělej. Je tady, Česk... Libereckém. Vážně? No, nebo Ústeckém. Ústeckém. To je začátí kraje, ne? Já jsem se podíval vedle, no. Jo. Počkej, kde? Počkej, jihozápad. Ústecký, ty to neřeš, tady. Kraješ. Dobrý, jaký je zkrátka ribonukleové kyseliny? RK. Ribonukleové? RNA asi. Možná, to nevím fakt. RN, ribo, nukleové kyseliny. RNK. Zapadá to? Džunka. Co to je džunka? Počkej, není to náhodou to pítí, hele. Není. Plachetná loď. Já se musím vytáhnout to, to sedatko, počkej. Hraješ. Dory. Dělej, rozdrž ho. Alfa. Ten český městský si robí autopsy Iveco. Ježišmarja, myslím, že ve vysokém mítě, já nejsem si absolutně jistý. Myslím, že jo. Jo. Někde jsem to četl, myslím. No tak jsem to nestihl vyhledat. Kolikrát denně se podle Koránu mají modlit muslimové? Kolikrát denně? Myslím, že každou hodinu. No, já si myslím, že třikrát. Nevím to jistě jako, ale podle mě každou hodinu. Pane bože, pětkrát. Jak to může vědět ten robot? Zase taky těžko... On je muslim, jo. Jest, takže jo, hej, on každou těžkou otázku ví a ty lehké. No však neví, no. No ty lehké neví vůbec, prostě absolutně pohoří na nich. On tam bez tak má jenom napovědy na ty těžké. Na ty lehké tam máme. Matrice. Co to je matrika? Jen dáme dej hlubotisk. A to bude něco jiného. Jsou zase takové blbosky. Valer. Yeah. Dívejte, to je taky. Vždycky, když to nedáš, tak to je to správný, co řeknu. A vždycky, když to, co řeknu, tak to dáš, tak je to špatně. To je zachon schválnosti, fakt už. Nikdy neobsahují základní varianty multimetru a elektrického měřicího přístroje. Podle mě dozimetr. Dozimetr. No. Volt, amper a ohm. To jsou tři, to zde učíme, no, takže... Co jsi na tom to dobrý? Prý, rychle, kde mám ten se šít? No, ano, podnes. Tak to je trápné. OK. Já bych to už asi ukončil. Ne, že ano, také musíme porazit robota. Ne, už to ukončíme. Tak pojď duelovou místnost ještě. OK, mal krátkou duelovou místnost. Proti sobě, jo? A právě musím jít tady seš. Já už to mám. Všechno, jo? Mhm. OK. Nemáš. Mám to, jsem to. Jsi mi neukázal, jo tu. Co jsi tam dal, každodenní život? Uvidíš. Hej, jsi tam dal chemii, tak tě zastřelím. Tvojí oblíbenou. chemii nebo sport, ne, prosím. Uvidíš, uvidíš. Jsme ještě vlastně jiný ve videu, tohle to neměli. No neměli, no. A ta levá strana je podle mě lepší. Počkej, ty pak... No, tak dáme to. Chce nás jenčí. Jak se nazývá největší žijící? Myslím, že vím. Ne, počkej, co dělám? Je to pštros. No jo, vlastně. Ne, jasně. Jako normálně největší křídla, jo? Hej, kámo, to se teďka učíme, jako. Já jsem to věděl, prosím, já nevím, proč jsem dal kondora.
Já jsem fut... Ne, to jsem fakt ale věděl, hele, to si fakt nedělám srandu, hele. Já vím, bylo to v taxiku. Si? Počkej. No hraješ. Jo. Dobrý. Trošku zaostal. Jsem furt přemýšlel tím kondorem. A to jsem slyšel v taxiku, že jo. Můžu vám tam dát ukázku. Kolik pár rublení ty křídel má moucha domácí, co jsme se tady žučili, jo. Ne, počkej, ne. To zase blbost, že jeden, no. Co děláš? Nevím vůbec. To se učil minulý rok, jo? Hned jak mi napadlo blaní ty křída, tak jsem si vzpomněl na motýla. No možná na vášku jsem si vzpomněl, ne? Kolik milimetrů v průměru měří nejnižší rody kaktusových rostlin. Ježiš, to jsem dal blbost. Milimetru, ne centimetru. To bude 30. Pět? Fát, ukáž. Měru, takže to by bylo centimetr, no. Kde mám pravítko? Tak. Hele, Despro, můžeš se rovnou vzdát, jo? Prčic. Ta biologie není špatná. Co děláš? Kdo zmapoval krevní oběh? Já to mám vědět, jako. Chci jsem dět vševět? Nebo já nevím vůbec. Hele, to znamená, to mi připomíná healer, takže nám to nám stalo. William Harvey. Co já s ním? Co já s ním? Při Harvey, co s ním? Který ze smyslu vnímám jen Brailovo písmo. Ale no, tak ty jsi to dal správně. Kolik průměrně váží veverka kapska? Kolik gramů? To bude 60, ne bez tak. Půl kila, jo? To je celkem dost. No tak jako je. Jak zní celý název? Kanasasa sosa. Kanabinoidu? Zkrátím se na toho, co? To je. A ne, tyra holde. Tetrahydrocannabinol cannabis. Tohle. Yes. Já jsem byl kanabis a ne kanaboj toho. Tetrahydro, já... Tetrapave. Já jsem mi to možná říká, tetrahydro. Tetrahydro, no, tatrahydro. Tatrahydrolitiky, či to a... Přírodní magie. Já nevím, co to je. Celeru, gastronomii. Nevím, jestli to tohle. Ne, počkej, to je blbě. To je líbeček, no. Já nevím, co to je. Znělo mi to jako ta... jak se jmenuje sakra na to? Jako čeho je nebo hemofilie? Hemofilie? Fakt nevím. Mohlo mi to napadnout. To si pamatuju z vtipu. Kolik to musí zrozně? Ne, to bude bez tak nula. Zle. 4 bych určitě nedal. Já jsem ještě nenašel ani jeden. Díky kterému prvku je krev červená. Pane bože. Já nevím, co to je. Co k čemu tam dávají železo, to v krvi není. Olovo! Například. To bude bez tak tohle. A je to železo. No. Tak jasně, že když je železo... Vápník jsem věděl, že to není určitě. Tak vápník je bílý nebo nějaký, ne? No, tak co mám dát? Taky trošku otázky. Co to tam dávají? Dneska, jo? I ještě předtím, než jsme hráli tu cvičnou hru, jsem měl 17 000, už mám jenom 8 000. No, jaký druh zvíře, to je ocelot velký. Yeah. Ne, já jsem dal blbost. Úplně to samé, jak já tu první otázku, jej jsem zatmatkoval hned. No, že jo, prostě to hned vidíš, tak už to musíš dát. Vyrovnané skore. Ne, vzdušný útok. Z čeho se skladají roztoky. Yeah, to je moje. Roztoky. Pojď, dej něco jiného, dej něco jiného, dej něco jiného. Yes! Zavalé!
Zavalel! Zavalel! Ty jsi pro Zavalel a vyhrál! OK, takže bychom se s váma rozloučili a u dalšího videa zase Sau. Nazar.